Dvojka je tady. No to je jedno, tak ochutnej. Všichni museli ochutnat. Nemůžeš se tomu ubránit. Tak a jdeme lézt, jo? Tak si pamatuj, jak to vypadalo. Jak to bylo dobrý. To a pak najdeš my tu svoji řeku, jo? Až toho moře. Tak pojď, no jistě. Nejdřív je velká, ta bude rychlá. Pojď, Anetko. Já budu rychlá, jo? No jasně, tak na ruku. No tak na druhou, děvče. Já budu chodit po zadu. Super. To nebude, tak nám. Tak je to bylo. Tak, lez. Tak, a pojď. Lezu. Ryba plave. Který umělec nám to taky ukázal. Já to vazlo na tři uzle, jo? Já bych se plazila po břichu. Ani, co jsi řekla? Nech to tak, můžeš jít dál. Teď tudy, pojď sem. Tak, tudy, takhle pojď, podlez to. Bude lepší to podlez. Tady spodem. Když to tady takhle podlezeš dolů, takhle sem dolů. Tak, správně. Tak, můžeš. Tak, tady to přelez zase na druhou stranu. No, tady. Ke mně, pojď jenom. Přelez ho sem. Vidíš, že to jde. Tak, a teďka to bude těžký, teď musíme vylézt nahoru. Pojď. Nebo já to zvládnu. Sama, tam se zasekneš. To neumíš, vy? No právě. Tam se šprajcne a už nevytáhneme. Já ti to... Teďka to bude lehký, teďka se sklouzneš po skluzavce. Aha, je to třeba natáhnout. Jdem natáhnout. Tak to nemusíš, ale můžeš to přeskočit klidně, jako. Jakože vyndat to a na druhé straně něco cvaknout. Tady spodem. Tady podle. Zase spodem úplně. Tak, takhle. Pořádně podplazit. Paráda. Tak, teďka vylezeš tady takhle jako po žebříku nahoru. Tam já ti podržím. Jo? Pojď to vzít tudy. Otec, takhle, tak jak tady tudy. No. Takhle. Tak.
Zapojení i rodiče na to. Já jsem tam všichni. No, jako. Špatně, špatně, musíš vnitřkem, vnitřkem. Myslíte vážně? Ano, vnitřkem. Paráda. To by bylo jako jednoduchý. Počkej, počkej, počkej. Oteď se. Tak, paráda. A teď tady hore. To by bylo moc jednoduchý. Super. A já ti přelíš. Já ti podhrabu díru. Mamka teď podhrabu díru, ona už to umí. Já ti podhrabu díru. A pozor na tu sádru, dělej, krám nebouchání. Krok sem. Tak. A ruku. Držím, držím. Tak, ruku sem. Zvládneš? Tak. Dobrý, jednu nohu. Zkus to střídat. Jednu nohu a teď jednu ruku. Tak, ne, jednu. Takhle, vrať tu nohu. A teďka tuhle ruku. Ne, tuhle. Jo, máš pravdu. Tak, seš tam. Jo. A další nohu. Paráda. Tak, teďka uděláš krok sem. Jo, ale otoč se, takhle se otoč. Sakra, tam lezem opačně. Takhle, tak. Paráda. A teďka slezeš jako po žebříku sem dolů, touhle nohou. Super. Já bych se některým už chvíli nepotáhla. Tady, tudy. Tak, takhle, takhle. No, takhle se otoč směrem sem. Pořádně si to dostal. Tak. Jo. A už budeš na konci. Tam byl prav na konec. Jako rybička. A teď jsi na konci. Víme, to se musíme zeptat, co na konci řekneš. Ne.